Tak samozřejmě odvezli jsme si bod z Olomouce, za to jsme moc rádi, protože Olomouc je silný tým, jednoznačně mají kvalitu. A první poločas si myslím, že takový nervózní. Olomouc hrozila z dvou takových standardních situací, kde to dobře zahráli, kde jsme tam to dobře nenabrali, byly z toho šance nebo pološance. Potom samozřejmě po změně stran. Takže první poločas spíš takovej rozháraný, nervózní bych řekl. Trošičku byla Olomouc podle mě víc nebezpečnější než my. Druhý poločas Olomouc prostřídala, dala tam vlastně Tondu Ruska, který měl velkou šanci po standardce opět. To byl podle mě jako největší šance zápasu jako ze strany Olomouce. A my jsme samozřejmě taky zareagovali, protože jsme prostřídali křídla, kde si myslím, že to oživili jak Pikul, tak Sichra, který byli u gólu oba dva. A samozřejmě pak jsme byli nebezpeční, bránili jsme, samozřejmě byli tam trmy vrmy, klasika, ale nakonec jsme bohužel dostali góla v penalty v 90. myslím 5. nevím rady přesně, ale 96. kde prostě nás to moc mrzí, protože byli jsme kousek, kousíček a penaltu jsem neviděl, nebudu hodnotit vůbec a nakonec si odvážíme bod, samozřejmě před zápasem bychom ho brali jednoznačně všema deseti, protože vidíme, že Olomouc má kvalitu, ale jaký byl průběh utkání, tak si myslím, že je to velká škoda pro nás. Já jsem to trošku jako přehnal, protože jsou to emoce a já jsem viděl jasný aut, který byl asi půl metru a čtvrtý rozhodčí mu to hlásí, on prostě to nechce prostě odpískat nebo nechce se k tomu vracet a z toho byly dvě standardky prostě hnedka a samozřejmě velký šance nebo nebezpečný situace, takže v tomhle jsem už jako to trošku sloumali emoce, bohužel červená karta, je mi to líto, ale prostě hrajeme o záchranu, je to prostě hrozně náročný a v tomhle se samozřejmě musím víc ustát, musím se v tom zlepšit, napracovat, popracovat na sobě, ale říkám, nikdo si nedokáže představit, když prostě to je prostě, já nemám rád křivdu, já beru všecko, že prostě se nám to nemůže podařit, udělám chybu, ale to jsou evidentní věci a je to škoda. No, krásná akce, Piky jako samozřejmě do toho vstoupil, protože hrával od začátku, on přišel z druhé ligy, měl to složitý, nebylo to úplně kromě poločasu, kde zahrál velmi dobře Boleslavi, tak jako se to pořád si na nás zvyká i na tu ligu. A teď jsem viděl prostě, že to oživil, že tam šel a že prostě nevypl a pokračoval s tím míčem dopředu a to po nich chceme, aby byli víc odvážní a prostě šli za tím míčem nahoru, co nejblíž bráně a udělali to krásně. Já jsem si říkal, jestli to neprováhal na páju, jestli neměl vystřelit, jsem si říkal, tak to zadrbal, ale pak to sklepl a kluci to zase trefili fantasticky. No. My po něm chceme nějaký dvě, tři rozehrávky, my jako samozřejmě hrajeme o záchranu, my chceme hrát nějaký harakiri vzadu mezi řady, to jako od golmana si úplně nechceme, ani to jako není na to ani prostor, ani prostě nějaká situace, ale Florin prostě se rozhoduje sám, je to zkušený hráč a my máme vlastně tři věci, které prostě chceme po něm a samozřejmě někdy to ujede, ale ten terén je složitý, musím říct, takže kdyby to bylo na krásném place, tak už se o tom pobavíme, ale ne, jako prostě zvládá to, má výborný nákup a říkám, Florin je pro nás jako i pro ty stopery, pro celý tým, prostě je to kluk, který je tady šťastný, já to vidím na něm, že hráč je v Pardubicích, je dlouho nechytá, takže jako tak asi.